Toto je náš systém Space Plus, který navazuje na velmi úspěšnou řadu Space. Technika Space je na trhu od roku 2004 a má svou několik unikátních prvků a technika Space Plus právě má to plus, něco navíc. Jsou to moderní technologie, je to udržitelný systém a je to konektivita z toho systému a práce s těmi daty. Vždycky bezpečnost pacienta by měla být na prvním místě. Naše technika má v sobě několik unikátních prvků, například je to unikátní brzda pístu, která je v tuto chvíli patentovaná. Dosahujeme unikátní přesnosti dávkování, která v případě pumpy je 3% plus minus. Pro vaši představu, je to téměř shodné s přesností dávkovače, který je právě koncipovaný na to, aby dávkoval přesně malé objemy. Řekl jsem tady slovo udržitelnost. Naše přístroje mají voděodolnost IP44. Co to znamená? Pro vás je to možná jenom číslo, ale pro mě to znamená to, že já ty přístroje můžu téměř sprchovat. Právě kvůli tomu, aby se třeba zjednodušila práce obsluhy a dezinfekce těch přístrojů, ale je to i kvůli tomu, že my potřebujeme ten udržitelný systém, který odolá každodenním nástrahám jednotky intenzivní péče. S tím souvisí jeho robustnost a je to právě zhodnocení těch 70 let zkušeností, které máme a my z toho chceme čerpat. S bezpečností pacienta i souvisí to, jak já pracuji s tou infuzní technikou. Ta infuzní technika, vidíte, že máme dotykové displeje, ale je koncipovaná tak, aby jste ji mohli ovládat v mokrých rukavicích. To se liší oproti mobilnímu telefonu, ale jinak je to téměř to samé, protože mobilní telefon každý dobře zná, chytrý mobilní telefon a vlastně, co chci cokoliv změnit, tak tam si kliknu. Možná je vidět, že se jedná o tlakový dotykový displej, není toto piano, jako klasický mobil, ale je to zase kvůli bezpečnosti. Já nemůžu, když někde zavadím, ovlivnit nějakou infuzi, ale je to zároveň i kvůli tomu, že já to ovládám tlakem. Dalším bezpečnostním prvkem, který souvisí s tím, že dokážeme využít barevný displej, je vlastně přiřazením barev ke každému léčivu. S tím může souviset i barevný spotřební materiál. Je to kvůli tomu, že vy z dálky určitě vidíte, jaké léčivo dávkuje. Ta barva vám vlastně říká, jak je důležité třeba se rychle zareagovat na to, pokud právě dojde nějakému alarmovému hlášení a jak rychle vlastně zareagovat. Vidíte, že i díky barevnému dotykovému displeji my krásně dokážeme vizualizovat tu stříkačku, takže už nepotřebujeme odečítat ze stříkačky odklopením, ale jenom si změníte zobrazení a vidíte krásně propsanou tu stříkačku. V případě třeba vizity, nebo pokud přijde otázka, kolik jste vydávkovali, jaký je stav infuze, tak to všechno najdete pod domovskou obrazovkou. Máme zachovány 3 fyzická tlačítka. Máme sice dotykový displej, který je odolný. V případě, že se něco stane, nevidíte na displej, musíte mít vždycky možnost tu infuzi zastavit. Máme několik unikátních bezpečnostních prvků. Jeden ze všech je například bezpečnostní brzda pístu, která má v sobě nůž, zajistí vám stříkačku v případě výměny nebo manipulace s ní, nedojde k iniciálnímu bolucu, nedojde k samovolnému toku léčiva. Další z jednou věcí, na kterou cílíme, je to, že prodáváme kompletní ekosystém. Prodáváme jak ten hardware nebo to železo, jak někdo říká, tak prodáváme softwarové řešení, tak, abychom mohli rychle a efektivně zpracovávat data. To, co vlastně se děje v té infuzní technice, já potřebuju mít převedeno do nějakého systému, musím to umět analyzovat, musím to umět číst. Můžete mít vždycky techniku up to date, můžete mít techniku aktuální. Je to díky tomu, že náš systém je otevřený všem budoucím aktualizacím a nyní je to proces na několik hodin a je zapotřebí fyzické přítomnosti IT specialisty naší společnosti nebo biomedicínského inženýra nemocnice. V tuto chvíli ale je možnost provádět upgrady vzdáleně. Je zapotřebí, aby nebyl narušený chod té infuzní terapie, takže ta aktualizace je na pozadí a v momentě, kdy vypnete přístroj, tak se automaticky aktualizuje. Mluvím tady o nějakém přenosu dat vzdáleném, nějakému uploadu nových funkcí. Cílíme na kyberbezpečnost, protože chceme v tom udávat to tempo. Je potřeba s maximální obezřetností tomu předcházet a proto je důležité mít ten otevřený systém a jít vlastně s dobou i s tou kyberbezpečností.